Rainbow Six je hra na PlayStation. Měla by to být taková taktická střílečka. Já na takovýhle hry teda moc nejsem zrovna. Ale uvidíme, jak mi to půjde. Doufám, že se tam hraje teda za jednoho člověka a nerozdělují se úkoly do celého týmu. To by mi vyhovovalo víc, ale obávám se, že to budu muset nějak šéfovat. Tak uvidím. Pěkný logo, nebo pěkný nástup loga. No, to už je trošku horší. The year is 1999. The Cold War has been over for more than a decade, and for the first time in a half century, the world is free from the specter of nuclear apocalypse. It should be a time of peace and prosperity. Tady bylo vidět na té vlajce, že ona není uchycená k tomu stožáru, že vlála celá. Taková menší nedokonalost. Co sráží samozřejmě hodnocení hry o 5 bodů. Ten se tam prohánějí, jak na nějakým nádvoří. What's needed is an organization with the resources and the authority to fight terrorism wherever it flourishes. Jako záběry úmyslně se špatnou kvalitou z nějakých nekvalitních kamer. No, mi chcete říct, že to bude normální. It would operate in absolute secrecy, its existence known only to the most senior government officials. It would attack swiftly and silently, cutting off the head of the Viper before it had a chance to strike. Vypadá to příšerně zatím. Its code name is Rainbow. Já bych na to šel jinak. Já bych prostě vzal nějaký vrtulník, z dálky tam poslal pár raket, srovnal ten barák se zemí a byl by klid. Takovýhle ciráty. Podíváme se, co tady můžeme dělat. Ovládání. Ježkovy zraky. Takže to máme dopředu, otáčení zpátky. No, to bych chápal. Potom máme trojúhelník, změnit zbraň. Čtvereček, střílet nebo nabít. Křížek, plížit se. A nebo předchozí zbraň. Kolečko, úkroky, a nebo mluvit, nebo něco dělat. Jo, a ten trojúhelník je skákání nebo měnění zbraní. No, to tady má nějaký dvě možnosti. Tamhle mám zapnutý auto aim, to chci. No a potom boční tlačítka auto run, automatický běhání, zapnout, vypnout. A shift to přepíná tamhle ty funkce. A dál tam máme podívat se dolů a podívat se nahoru. Jasný. A select je mapa. Tak samozřejmě to si všechno pamatuju. Nastavit obraz. Ježiš. Ne, já to nechci. Default. Takhle tak. Pryč. Exit. Vibrace. Stejně nepoužívám. Krev vypnutá. Jo, co to má znamenat? Zapneme, nahrát kampaň, trénink, level. Dáme si trénink, už to neumím. Nabíjí zásobník. No, je to nějaký cukatý. Je to cukatý i originálu. Je. Dobře. Tak oni mě hodili do tréninku a nic mi neřeknou. Co tady mám dělat? Co se mám podívat na tohleto? Ne. To je jenom nějaký design. Tak já jdu sem. Assault. Jsem na vražedný misi. Jo, aha, to mám jako proběh. To někam zamířilo. Musím se tady zasek. Co to je, asi zasek? Ne. Co to? Jo, úkroky si mám praktikovat. Kolečko plus do strany, jenže já nevidím, kde stojím. Bé! Počkej, jak se tam doprostřed, tak nechci zpátky. Tudy.
To mám líst po tom prkně? Jako musím, nemůžu to obejít. Když je to trénink, tak asi ne. Takže. Tak. Do strany. Cože? Šikmo, jo. Dobře, já to teda ještě zkusím, ale nemyslím si, že by to mělo být ono. Tak, teď se mám plížit. Tak se proplížím. Jump. To byl trouhelník. Tak. Tady taky. Autorun. Zapnout nebo vypnout. Kde jsem to byl? Čekaj, teď mám běhání asi zaplý, když ho vypnu. Tak jenom chodím. No, dobrý. Zase sem nemůžu. Aha, takže já běžím, tady jsem si to měl jako zapnout a přeskočit to. Asi. Musím odhadnout, kdy bude pode mnou díra. Ale proč bych si to měl teďka přepínat, když jsem to od začátku měl zapnutý to běhání? Nějaká divná věc. To je přece běhání. To je vypnutý. No, takže to je dobře. Tak oni mě sem pošlou, mám to zapnutý. A řeknou mi, že to můžu vypnout nebo zapnout. Bych to spíš čekal v obráceně, že to umí vypnutý. Tak já se takhle podívám sem dolů. To stejně nestihnu. Ale má stejně nějak vylíst jimudy. Nemám si to vypnout a pak tady vyskočit. Taky blbost. No, tak to asi. Takhle na milimetry, že by to bylo, to se mi nějak nezdá. Mám vylíst ještě sem. No, já tam prostě neprolezu, vede to vůbec někam. Není to jako všechno. Tady nějaká zatáčka. Dobře, takže ono stačí, že tam jdu. A on vyleze. Chápu. No tohle mi není jasný, proč mám vypínat autoběhání. Dobře, já to teda vypnu, aby to dávalo smysl. Tak. No a co teď? Jako s tímhle to nepřeskočím už vůbec. To bylo skákání, tohle to. To je skákání. Jau, co je? Můžu střílet. Blížení, jsem se nějaká nesmysl. Tak třeba vozeď. To rozeběh. Ale to sice podle mě vůbec nemělo význam, ale náhodou se mi to podařilo přeskočit teď. Počkej, takhle nemůžu chodit, já to lama, že jo. Musím jít, otočit se a teď tam takhle vlíct, abych mohl již tak utíct. Jasný. Co je? Zase mi to chodí pomalu, protože se asi něco děje, nebo co? Co má znamenat? Tady nic není. Nevím, co to mělo být. To bylo celý, jo. Nový rekord. A můžu jet znova. Zdá se mi to nějaký přibagovaný. Nebo jestli mám nějakou staminu někde. Operate. Tady musím shift a kolečko. Střílení. Sniper mode. L1 plus L2. Ještě lepší. Takže L1 plus L2. To není ono. Tohle. Ale to nejsou přece terče, tohleto. Autorun. Je to nějaký divný. Já jsem to možná neaktivoval ještě. Jo. Resetnu to, takže shift, kolečko. Tady něco je.
Aha, že vlastně, já ještě neumím ani zapnout pořádně to, co chci. No teď zase ale nic. Už je konec. Už nic nevidím. Čekat, tohle to lezlo první. Je zapnout, když mám tohleto. Nebo u toho nejsem. Tak sdělej, no. Ježiši, já chodím místo, abych mířil. To mám jako mířit zaměřováním, koukáním nahoru dolů, aha. To jsem nečekal. No tohle bude peklo. Tak ještě jednou to zkusím. Ale když já si zapnu tady to míření, tak zase nic nevidím. Jsem nechtěl, ale dobře. Ale tohle jsem chtěl. Nemůžu nic trefit, přece tohle to takhle. To opravdu musím. Dobře, tak asi takhle to nepůjde. A jdu pryč, jdu sem, tohle bude lepší. To musím mířit těma tlačítkama. To se nedá. Jako takhle se to trošku dá. Trefil jsem jeden. A je to nový rekord. Dobře, takže tohle už perfektně umím. Tady si můžu vzít různé zbraně. No nechci. Tady budu půl hodiny střílet nějakýma nesmyslama, to radši půjdu rovnou do ostrý mise, když už to tak krásně zvládám. No a to je asi všechno tady, co se dá dělat. Jo, tam je to psalo něco jako, že když nabiju nový zásobník, tak přijdu o ty náboje, které v něm ještě zbývaly. Mám dojem, že jsem tam něco takového počkat, viděl. No a tady nic nového není třeba jako. No, že bych mohl zaměřovat normálně, když mám, koukám přes ten zaměřovač, přes ten dalekohled, tak bych mohl zaměřovat normálně šipkama. Ale já pořád těma šipkama chodím. Obtížnost to je jasně, že už od začátku si dám jednoduchou. Tady to nevidím na velký úspěchy. Tak co tady vidíme? Nic tady nevidíme, furt tu samou misi. Dobře, jo. Ono se to mění. Enter mise. V Londýně budu něco dělat. Takže tady mi to radí, jak mám ovládat kategorie zmáčkni X. Teď to nejde doleva, doprava, nahoru, dolů, nic. Jak to, že teď to jde? Jo, já jsem tam, ale ta šipka bliká teďka doprava. Já musím dát dolů a teďka si tady můžu vybrat tyhle ty věci. Kontrol. Ocelový vítr. Operace ocelový vítr. Teroristi, jasně, všechno známe. A teď už to asi nejde. Trojúhelníkem se musím vrátit. Comment. Máme první reálnou práci. Já nemusím ti říkat. Prostě všechny zabijeme. Příkazy. Belgický ambasador se skrývá v kanceláři ve druhém patře a má a vyhýbá se zatčení. Ne. Aha, schovává se před teroristama. Další pracovníci můžou být taky uvězněni vevnitř. Náš výzkum nebo průzkum říká, že teroristi můžou být ve všech třech podlažích celého komplexu. Mise je zachránit ambasadora. A ty pracovníky, proč? Jo, ty už tam můžeme postřílet. No, co je tady to, když dám dál šipku, to jako už jdu na to? Aha, to pokračuje. People. John Clark.
protiteroristický tým, to je nějaký velitel. Jasně. Organizace. Free Europe. Volná Evropa nebo Rainbow. Keci o nich, keci o nich. Různý. Evropská unie. Itálie, Portugalsko, Španělsko, no a my tam samozřejmě nejsme. Blá, dobrý. Tak, musím jít ještě dál. Tak, teď si mám vybrat nějaký lidičky, se kterými asi na to půjdu. Pro každou barvu použij tlačítko nebo levej stick a křížek. Demolice. Tenhle umí demolice. To bude můj oblíbenec. Jak se jmenuje? Beckenbauer. Arnaviska. A Bogart. Takže tenhle umí všechno, jediný co neumí je tiše se pohybovat. Tamhle ty neumějí demolice a elektroniku. A to je asi tak všechno. Takže... Jo, počkej, asi nějak měním. Tak tohle dáme úplně na konec. Tyhle půjdou potichu vepředu, nebo nevím, proč se tady mám měnit. Aha, já si můžu vybrat i tyhle. Jsem netušil. No, ale to je moc složitý. Elektronika, no to jsou ještě lepší. No, dobrý, jak já to nechám takhle. Ježišmarja, ještě je tady budu vybavovat. Bogart. Bogart. Urban Medium. Urban Bridge. Light. Necháme mu Medium. Já mu asi nechám granáty, co je tohle? Flashbangs. To, co tam má, jenže... Počka, tenhle ten bouchač, co kdybych mu dal nějakou bazuku. A proč oni nemají všichni tyhle ty s tlumičem? Už v základu. Proč jim je mám dávat? Přece tam nebudu dělat kravál zbytečně. To jediné, co to mění, je, že je to tiší. Počkat. Dobře, tak mu dáme tiší samopál, ale mýmu oblíbenci dáme něco pořádného. Brokáda, to dělá pořádný kravál. Velká přesnost. To bude napadat velká přesnost. Ježíš, doufám, že nebudu, já je budu asi ovládat každýho zvlášť. Nebo nevím, co budu dělat vlastně. Dám mu brokádu, stále pistole, zase s tlumičem. Tak dám všem s tlumičem, ne? Dám všem stejný, aby si nezáviděli. A co tam s tím může být? Tohle dělá největší kravál. Nějaký granát s tlumičem by to chtělo. Senzor tlukotu srdce. Abych asi našel ty teroristy. To je jak ve Star Treku. Lockpick. Zásobníky. Extra zásobníky. Demolish kit. Tohle nevím. Odpálit dveře asi s tím jde. Elektronika, flashbangy, já jim to nechám takhle. Stejně nevím, co se tam bude dít počkat. Já jsem chtěl ještě zpátky. Se tohle. Aha, tím to můžu nastavit čem. No, tak to už nechci. Takže. Tenhle ten půjde střechou. Tenhle půjde dveřma. A tenhle, co bude dělat největší kravál, půjde prostředkem. To by... Záleží, jestli ten, co půjde střechou, jestli tam proskočí, nebo jestli se tiše slaní. Necháme to být. Začít hru. Tak.
A teď by mi úplně vyhovovalo, kdyby to odehráli sami. A podle toho, co by se tam stalo, tak já bych je musel třeba jinak vybavit, říct jim, ať dělají něco jiného, a pak bych se asi jenom podíval. Vůbec bych to nemusel hrát. To by mě bavilo víc. Jo, takže já jsem tenhle ten. Teďka já si nějak měním ty lidi. Jak to tady bylo? Controls. Sniper. Evacuate, turn, mapa. Hook, jump, hopper, to tady nevidím. Podíváme se na mapu. To toho vidím. Počkat, počkat. Tenhle někam leze. A teďka, když já si tu mapu... Jo, aha, já si přepínám. Tou mapou. To není dobrý. To jako oni nebudou dělat nic jiného. Dokud já neudělám něco. A ještě tady byly věci. Co to je tři? Jsou patra. Informace. Zachránit ambasadora. A tohle. To je prostě, že jdu se. Takže já jdu skočit oknem dovnitř. To ale udělá kravál. To bych asi dělat neměl. Sakra. No uvidíme, jak je to tady realistický. Slyšeli to? Ne. Já jsem na půdě. Nějaký poklop. Takže já ho musím operovat. To bylo takhle. Tak jak se operuje? L1 a kolečko, ne? L1 a kolečko. To nic nedělá. Co tam nedostanu, jo? To bych musel odbouchnout. No, on je to jako logický, jo? Protože tyhle dvířka se nedají odevřít ze zhora. Většinou na půdu. Jak se to nechce zdát. Že bych se tam musel pustit někým jiným. Ne. No prostě nejde. Ježišmarja, jsem to rozstřelil? To jsem nečekal, že to vybouchne. Ne. No. Nevím. Kam zmizel. Byla jenom krev. Já jsem ho chtěl okrást. Tam je něco bliká za tou zdí. Co to má znamenat? To asi jenom tak jako normálka. Takže operovat. Já se ještě podívám teďka, jestli jsou tam pořád oni. No oni opravdu stojí, já to odehraju všechno za všechny. No počkejte ale, počkat. Já jsem si tam odevřel dveře a vůbec tam nejdu. To bych měl teda prozkoumat. Se peru s tím ovládáním trošku. Tak já zůstanu tady, což není moc chytrý podle mě, protože jestli oni tady chodí, tak a během toho, co já budu hrát za někoho jiného, tak on se někdo klidně může přijít a zabít mě. Což se ale asi nestane. Tady mi chybí ty názvy nebo jména těch postav. Takže já jsem tady venku. Okno, skrz který není vidět. Tady je otevřeno. A dvoje dveře a já se tam nijak nepodívám. Ještě bych mohl jít nahoru, ale tam je ten druhej můj. Jasný. Takže já se přepnu ještě za tohodle. To není on. To je boucháč. Bude moct jít nahoru. Tam už je... To taky někam vede. Nevím, jestli tady zase běhat z brokovnicí. Já radši půjdu s tím svým. Takže.
Když jsem přišel a můžu jít buď sem nebo nikam jinam. Mám mířit trošku jako níž. Nevím, jestli to mám vycentrovaný ten pohled. Jo, oni po mně hned střílejí. Já myslel, že se tady budu jako nenápadně vlejzát. Dám si to trošku na hlas. Jo, nějakou životnost. Tam je to modrý. Kolik mám nábojů? 10. Mělo ještě stačit. Na někoho. Tak. Schody dolů. Mám jeden náboj. Je tu hej. Musím podívat, jak se nabíjí. No takhle rozhodně ne. Option. Kde může být ten ambasador? Fire. Se shiftem. Shift, fire. To není fire. Tohle je fire. No. Tak. Já si myslím, že nebude dole ani nahoře, že bude někde v prostředku. A teď jsou zavřený dveře. A určitě nebude. Tak já budu to prohledávat tady nahoře. Jsem šel původně sem. To je nějaký divný místečko. Zastřel. Dobrá, že je hodnej. Kámo, operuju tě. Počkej, radši tě budu operovat, když budu mířit trošku jinam. Těžkovi zraky. Nehýbej se. Já mu můžu říct, aby mě sledoval, tak to musím vyčistit cestu dolů. Tohle znamená. Asi chci vzít toho bouchače. I když na druhou stranu tohle zase nebudu to zkoušet. Zatím se mi to daří. Tak já si vemu tady tu tichou zbraň, vyčistím to tady dole. Kudy? Nevím kudy, ale na to se podíváme. To jsem byl já, tamhle jsem šel schodama dolů. Takže tady bych šel doleva. Tady nikdo nebude. Ku podivu. Dobrý, co je to tady za kufřík? Ne, to je notebook. Co je, co je? To jsem neudělal já. Isolator. Isolator druhej. Co to bylo? Jsem se chtěl podívat na notebook. Můžu s tím operovat? Nemůžu. Tady vyje nějaký pes? Někdo střílí. Pojď ke mně. Tam vběhnu a zastřelím ho, sakra, on šel opravdu. Nečekal, já myslel, že tam bude stát jako blbec střílet na dálku. To byl ten, co tady byl. Leto za dveře obrovský. Tam tady rozladím hodiny. Nejde. Tak podíváme se na mapu. Jo, a když se podívám sem, tak tam, když půjdu rovně, tak by tam měly být schody nahoru. Je to sakra. Sem.
Tady žádný schody nahoru nejsou. Tamhle nahoře ale něco je. A je zle jeden. Jak je to možný? Jsem úplně někde jinde, upijána. Jo, on je o patro. Ještě fejš. V jakým se patře? Ve druhý. Tohle je nultý. On je to od nuly. Nula. No tak to může být kdekoliv. Ješkovi zrak. Ne. Boj, jo. Počkat, a tam není jako ta střecha? Nula. Nula. Jednička. Dvojka. A střecha tady není. Tady není střecha prostě. No takže já nevím, teda kudy se tam vlastně jde. Tak jsem mu tady chudáka teroristu zabil úplně zbytečně. Kde to piano asi zahraju? Ne, ale já už jsem měl stejně asi vybitý. Nejde. No, takže jinak. Tady nebudu vystřílávat celý spodek. Jenže já musím najít ty schody nahoru. Ale kdybych šel z toho druhého patra, taková složitá komplikace, takže takhle složitě nad tím nikdo určitě nikdy nepřemýšlel. Půjdu tímhle a dojdu tamhle, jak jsem chtěl jít teď. Doleva. Tak hoši, teďka uděláme trošku kravál. To není člověk. Co to je? To je židle. Tady nikdo není, to se mi nechce líbit. To je zamčený. S tím jsem nepočítal. Ale už to nejde. Nejde udělat ten zvuk. Jo, ono se to odvírá sem. Ježišmarja, to je jak scéna ze Šimona Matouš jedou na Riviéru. Když se snažili vyrazit dveře, které se odvíraly k ním. Co to je za kamrlík tohleto? Já jsem se těšil, že si zastřelím brokovnicí. A já už jsem asi tady. Takže když si teďka vemu tohle, řeknu tady ambasadorovi, kde byl. Tady je cesta dolů. Ambasadore. Mám furt pocit, že mám ten zaměřovač nějak vysoko. Pojď za mnou. Doufám, že tě neoddělám. Pojď za mnou. No, a nedělej kravál. Jdeš? Naštěstí. Jo, tady jsem někoho odprásk. Tady bych měl potkat sám sebe. Tady je kamrlík. Tak a tady jsem já. Bouchač. Já se přepnu na bouchače. Jenže bouchač se objevil nahoře. To bych musel jít. Musím hlavní cestou, to je asi blbost, ne? Když já bych šel s ním, kdybych šel s nima takhle. Tudy. To, ale cukatý je to dost. Tudy. A tady bychom slezli. Dá se tudy slíst. Tady. Musím s tím operovat. Aha, ono to nejde. Tak opravdu musíme po schodech a dveřma. No tady bychom už mohli být krásně naživu a nejde to. Nejde, že žebřík nějaký rozpadlej. No, takže já musím najít schody dolů. Což bych mohl udělat? Nemohl, já vlastně nevím, kde budu. Když bych si vzal tohohle. Ale tady už jsem něco prošel, takže je zbytečný tam blbnout. Takže já budu blbnout s tímhle a najdu schody nahoru. Takže tohle je slepý.
takový pocit, že jo. Ale, že by to někam vedlo. Na pódiu. Aha, tady má nějaký vlastní divadlo, nebo co? Tak doufám, že oni se tady nepohybují, protože jestli teďka tady půjdu směrem, kudy jsem to už vystřílel a najednou se tam někdo objeví, tak já vyletím z kůže. Ale tady už jsem nebyl. Jsem přišel tamhle tudy. Tohle by mohly být, co to je? Bude mi kam? Vylamuju zámek. No, jde někam na zahradu, ale to... Nevím, jestli teda stačí dojít sem. Jako úplně nevypadá, že by tudy šlo jít pryč. Jde sem. Já se ani nevidím. Asi nebude ono. Nebo bude. Každopádně stejně musím najít dvě schody nahoru. Takže já to vemu tudy, kde už je odevřeno. Tam je nějaká kuchyň. Co to tady máme dobrýho? Nic nejde dělat. Že bych jim tady zapnul pračku aspoň. Nebo pustil plyn. Asi jediná možnost bude tohle. Aha, schody. To jsem hledal. Já to tušil, že tady někdo bude. A možná tady bude ještě někdo. Zapije, ty blče! Nabít, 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 nabít. Pojďte si pro smrt radši, to bude bezpečnější. Ještě jste tak blbý. No, ještě ten druhej. Já vím, že tam seš. Protože nemizí. Všichni mizeli. Tenhle ne, nějaký speciální. Červený. Jaj. No, už mizel. Jeden náboj. Podle mě teď už tady nikdo nebude. Hele, tady mají zabarikádované dveře. A mě by zajímalo. Jestli můžu odejít tam těma dveřma. No a teďka jsem tady. A teď už můžu jít s těma blbounama. Tady. A skoro vím kudy. Takže rovně. Sem. Už jsem se lek sám sebe. Počkej, bouchači, vyřeš to radši ty, tam ještě někdo může bejt. Chci vidět tu brokovnici. Doprava. Dobře. Nevím, nevím teda. Já jsem teda zelený. A když chci dolů. My jsme všichni ve stejném patře. Zelený kam koukám. Takže doprava a doleva. Doprava a doleva. No, tak tady už nikdo není. To já tady nemusím blbnout. Můžu se přepnout a jít. Doufejme. Takhle.
Rovně, doleva, doleva. Jinam to nejde. Takže rovně. Doleva. Projdu. Nazdár. Dojdu dolů. Dej za mnou. Kde je ten blbec? Ambasadore, kde seš? Ty tupče jeden. Teď jsem ho ztratil. A nevím kde. Ježíši, to je Pako. Taky v koupelně. Jak to? No ten se mi tady neukazuje. Já jsem byl u toho piana. Pojďme se tady napatra. Tohle je půda. Se mi to tam přepíná těma lidma jenom, kde oni jsou, takže to přeskakuje tu půdu. Už to chápu. Tady piano není. Tady je piano. Já jsem toho vola ztratil. Ale u piana jsem s ním nebyl. Ježišmarja. Ty blbče, ještě jsem tě našel. Co tady děláš? Jasně jsem ti říkal. Pojď za mnou. Rozumíš tomu? No, je dost. Tudy ne. Ježiš, ono stačilo dovíst na ten balkon. Já tam plánuju cestu na zahradu. No aspoň to bylo logický, no. Že utek tam tudy. I když se tam nedovolit. Mise úspěšná, no divím se tomu. 24 minut, taková jednoduchá mise. Žádnýho pracovníka jsem tam nikde nenašel. Jak to, že bouchač vystřelil 4 náboje? To je divný. Vždyť měl brokovnici a s tou jsem nevystřelil. A někoho zabil, jo. Že by někoho zabil jako sám od sebe, když jsem ho neovládal. A nebo už vůbec ničemu nerozumím. Jasně, že si to chci uložit. Takových pozic, kam si to můžu ukládat. Další mise. Ripple. Jdu znovu naplánovat, já jsem myslel replay. To dáme další. No. No, tak to jsem se s tím tak trochu seznamoval. Teda já jsem čekal popravdě, že když na půdě rozbiju v okno, takže po mně hned všichni půjdou. On to nikomu nehodilo. Kongo. Můžu si vybrat. Jo, to si vybírám z těch, co jsem odehrál. Takže si vyberu Kongo. No, takže ty mi to zase radí, jak to mám ovládat. Počkat. Studený hrom. Nebo blesk. Rebelové zajmuli vývojový středisko v Kongu. Tvoje mise je zachránit Američana a Evropana vědce bez toho, aby si mě všimli. Tak to bude horší. Tady jsou nějaký keci. Rukojmí jsou drženi ve vile, v opuštěný vile. Jsou tam nějaký nepřátelské jednotky. Takže jdeme na to. Potřebuju asi vědět. Organizace.
Hutu rebelové, to jsou ty parchanti. Takže já je nemám jako vůbec zabít, jo, nebo co? Jdeme se stejným týmem. Oni mi to zase přezbrojili. Pane bože, já chci s tlumičem. Tohle chci taky s tlumičem. A chci to dát všem. Tak se mi to líbí. Teď máme jiný kamufláže. Jo, takže jeden jde tamhle, nevím, co to je ten modrej, jestli je to vodopád, anebo spíš to vypadá jako nějaký přistávací místo na vrtulník. Bouchač bude na střeše a tamhle ten třetí, ten bude někde tamhle v garáži. Mám vybrat, kde kdo bude. Necháme to být. Yes. Uvidíme, jak tohle dopadne. Ježmarja, co blbnete? Víte, to máme dělat potichu. Kde mám tlumič? Co to znamená? Jak to, že za ně teďka hraje počítač? Co je? Oni... Já jdu asi blbě. Oni tam zůstali. To byl asi nějaký takový jako začátek. A nebo... Já nesmím... Já tady můžu dělat kravál, zabít je, ale nesmí vyvolat poplach. Což nevím teda, jak udělají. Mody nic, já to teda radši zatočím třeba sem. Ale... Krp, uhřejeme se. Skříně nemůžu, takže tady nic není. Jsi to potřeba nějak počmárat křídou třeba, abych viděl, že tam už nemusím. Tady někdo bude. Vždycky bojím, že bude někde těsně vedle mě, já než se otočím, tak mě zabije. Já zase nic, jo. Opravdu až tady. Co je, kdo? Kdo mě zabil? Já jsem bouchačovi nedal brokovnici. 3 náboje má. Ty parchante, ty ani nevíš, že jsme tady 3. Tady je moje mrtvola. Jo, oni jsou tam ještě nějaký dveře. Ty šmejde. Jsem se pořádně nerozhlídl, no a hned už je po mně. Tam nejdu, tam je to nějaký komplikovaný, radši se podívám, co jsem tady našel. Kůlový. Hezký lustr. No ale teďka já už ho nemám, toho člověka. To už ho mi ho asi neuživěj. Do příští mise. Ježiš, co to je za stísněný prostory tohleto? Nějaký sklep, tam budou svázeny, to je naprosto jasný. Tady není nikdo, ty teroristi ani neumějí využít sklep. Jsem jim zase neporadil, děravý okno, z Luxfer. Tady dobrý tady takhle líst. Tohle je asi uniková cesta, sem je mám zalíst. Nebo můžu. Někdo odevřel nějaký dveře. Ty šmejde. Dobrý. Vyšli zvenku. Asi jsem to měl vyčistit nejdřív venku. Dobře, takže já jdu nahoru.
o mně nevíš, ty seš ale blbej. Doufám, že byl zlej. Takhle by rukojmí tam nestál. A navíc by mi to asi failo. Ale proč nemám ty tlumiče? Teď dělám kravál. To nějak nechápu, jak to, když jsem je všem dal přece. No to nějak nepotvrdil, nebo co? To tady vypadá. No, další patro už tady není. Spodek jsem docela prolez. Tohle je sklep. Až bývá tohle. No pojď. Do lokte. Trošku jsem ho vyděsil. Čtyři náboje, já to vidím. Mohlo stačit, ne? Ty parchan, to je jeden, ale... Do prčic. To není dobrý. Jak se mění zbraně? To už nestihnu. Bude po mně. Aha, jump, trouhelník. To nedopadne dobře. Šmejde jeden. Má jediný štěstí, že nemám tu brokovnici. Myslím, že jsou tu zavřený dveře. Tak kde jsou ty rukojmí sakra? Že tady nikdo nebude. Jako úplně tahle taktika doběhnout někam a pak se otočit a koukat, jestli tam nikdo není. Nebyl jsem tady náhodou už. To je strašně komplikovaný barák. Tam jsem byl. Tam jsou nějaký dveře. Takže rovně a doleva. Rovně. A doleva! Jaj! Nejde. Hoj. Nabijeme. Nejde nějak moc na můj vkus. Hlavně ten barák je hrozně komplikovaný. A zahad si nikde. Moment. Info tady bylo. Zachraňte doktora Winstona. Už nemůže být někde daleko. Winstone, jsi tady? Kde seš, sakra? Jo, jsi ženská, aha. Doktorka Winstonová. Tak pojď. Jdeme do sklepa, nebo kam bysme mohli jít? Čekat. Jsem tady. Toto, stejně z toho nic nevidím z této mapy. Ne, z toho nic nevidím. Takže jdeme někam. Každopádně jsem tady asi všechno vystřílel. Jdi za mnou. Pojď dolů. A jedu sklep. Zavedu tě do sklepa a bude klid. Hele, sklep. Tady vylezeme, jsi na svobodě, jsi ráda? No jiné. Tak odsvištěla pryč. No. No ale ten můj první modrej to odnes. Takováhle mise v takovým strašně zmenšeným baráku, to je hrozný. Komplít, no a že mi umřel člověk.
Zabit v akci. Chudák. Uložíme. Další mise. Tak doufám, že teďka to bude třeba v nějakým větším baráku. Třetí operace. Andělský drát. Organizace, která se si říká Phoenix Group, získala kontrolu nad Petromech Drilling Rig. To vypadá jako nějaká těžební plošina v Severním moři. Zajmuli pár lidí jako rukojmí a podminovali plošinu. Tvoje mise je zničit všechny výbušniny a oddělat agresory. Fanaticové jsou to. Blablabla, neměli bychom je počkat. No, nemáme je podceňovat. Má to dvě podlaží. Jedno je podlaží se strojema a druhý s ubytováním. Bomby můžou být umístěný ve obou podlažích. Nebo takhle, vevnitř a nahoře. Lokace odbuchovacího tlačítka je neznámá, takže někdo to tam zmáčkne. Já jsem nechtěl dát trojúhelník. A bude po mně. Jdeme dál. No, dali mi novýho. Ježíš, ten nic neumí. Takovou lámu mi daj. To ne teda, se ho vyměním za tohle. Tak. Bouchač. Elektronika. Dobrý. Takže teďka asi využiju. Takže já jim dám zase silence. Silence. Nevím teda, proč to neměli, to vybavení. Všem to dám. A tady to všichni mají. Bouchačovi dám brokovnici klasicky. Protože... A jak to, že to nemají? Může mi tohle někdo vysvětlit? Já jim to dám ručně, nebo tady blbnout. Takhle. Takhle. Tak a bouchačovi dám ještě místo granátů. Ten senzor, lockpick, nevím proč. Když minule jsem to vylockpikoval, i když jsem to neměl. Asi rychlejš. V pár sekundách, jasně. To jsou náboje. Pro sekundární zbraň. Demoliční kit. Umožňuje umisťování a ničení výbušní. To potřebuji, že tam ještě dál. Electronic kit. Tak tohle asi potřebuju. Urychluje předrátování výbušnin, infiltraci do počítačů a podobných elektronických věcí. Obsahuje vysoce přesný multimetr, miniaturní baterie a nějakou breadboard, no, tak jak se tomuhle má říkat. To nevím, takový to ten jako tišťák, ale ne. A digitální analyzér. Můžu si tam předělávat jumpery,
klemy asi a různé elektrické části. No, takže to asi chci, to si vemu. Ještě se podívám, jestli mám pořád ty utišený zbraně. Tak. No. Tak tady by mě zajímalo, jestli když to zkazím, jestli to opravdu odprásknou a bude tam nějaký video, jak to vybouchlo a potopí se to. A to by odpráskli sebe. Ale měnit nemusím, tak. Doufám, že tam nebude asi 1000 dveří. Jak tu bombu poznám? To by mě taky zajímalo. Konečně. Mám tlumič, takže si ho nevemu a půjdu tam rovnou s tímhle. Tady nic. Tady taky nic. Něco to řeklo. A to mám potichu, takže nevím. Petromek. Či to obejdu, nebo obejdu, tady už to nikam nevede. Tak kdo tady ještě něco chtěl? Podíváme se ještě na, jestli tady nemám náhodou někoho ještě zachránit, doufám, že ne. Takže zničit bomby, takže dvě bomby mám zničit. Tohle není dobrý, když tady musím vylíst. Jsou tam z obou stran chodby. Zkusím do týdle. Ano, to přesně to jsem čekal, tohleto. Tak jdu schválně tu druhou. Ježíš, tady je dveří, tak to jdu zpátky. Oddělaný. Kdybych sem dával bombu, tak ji dám asi sem. Tady určitě bude. Ale bomba. A člověk. Hajzle. Defuzneme to. Dobrý. Ale nevím vůbec, jestli jsem na to použil ten kit, protože... Flashbang. Asi jo. Asi ho nemůžu vybrat do ruky. Tam někdo byl. Měl na hlavě helmu. Vypadalo jako, že je to pracovník, ale asi se za něj jenom vydával. Když vám to tady vypnu. Možná nejde. Nevím, že asi není zrovna dvakrát chytrý tady chodit s tou brokovnicí. Co to je? Můžu jako spadnout dolů. Vypadá, že jo? No, takže tady v tom podlaží podle mě už bomba nebude. Takže asi vám někoho jinýho, kdo je nahoře. Třeba tohodle. Půjdu s ním. Tomu říkáte, že je nahoře. Co to zase znamená? To je nula. Tenhle je nahoře. No. Objeví se rovnou tady u bomby. To by bylo dobrý zprasení, kdybych tam proběhával všechno a ne, to měl na začátku vedle sebe. No, a tady by mohla být, ale to je asi moc brzo. A navíc tohle nějak ve zdi. Že nic. Mrtvej. Mrtvej. Tady nevypadá, že by to podminovali.
No, nakonec. Nakonec to možná opravdu bude dole. Obě ty bomby. Dávalo by to asi větší smysl. Když někde vidím televizi, tak ji musím zničit a ono to nejde. Tohle je nějaký kapučíno, hele, to bych si dal. Samozřejmě nejde. No, takže teď já se tady můžu dál motat. Exit. Já se na mapu, jak to tady vypadá. Jasně. Tadyhle zajímavý plakát. Tady nejde nic odevřít, sakra. To by mohla být ta bomba. Kdyby byl terorista, tak bych tu bombu schoval právě tady, aby ji nikdo nenašel. Když ji přilepím na nějaký motor, to najde každý, jo. Tady bude. To je jasný. Ale to bych tam musel spadnout. A to třeba už nevylezu. Nevypadá, že jsou nějaké dveře nebo něco. Žebřík. No. Tam asi bomba nebude, na to je to moc hranatý. Ale musím se tam podívat. Ale hlídá to tady jeden parchant, takže že by. Dva parchanti. Dva parchanti tady hlídají úplně nic, oni se tady zašívali. No, opravdu tady nic není, ani nahoře. No není. No. Tak tam jsem šel zbytečně. Kam teď? Takže musím zpátky doprava, doleva. A úplně zpátky, že bych to vzal. Doprava, doleva. Teďka, že bych to vzal takhle zpátky sem a sem a sem. A sem. Do kuchyně, jaký nikdo nebude dávat žádnou bombu. Ale budou sem dávat lidi. Jo, tady byl ten člověk, který po mně střílel. Takže tohle můžu taky vyloučit. Odejít teda sem. Teď už nevím, kde jsem zase. A tamhle ty dveře nalevo, tam jsem nešel. Podíváme se. Tady, doprava. A to je cesta nahoru. Chci jít nahoru. Já jsem ve druhém patře a když půjdu nahoru, ježišmarja. Tam určitě bude bomba. Tam zatím nejdu, ale můžu to takhle... Aby to bylo vidět, že to někam vede. Tak, tady jsem nebyl vpravo. Do kolena hezky. Tady to vypadá bombově, že by to mohlo být. Tam zase někdo bude číhat, já to vemu takhle pospátku. Nic. Ani bomba, ani člověk. No, vypadá to tak. Tohle bylo odvážné tam takhle vpadnout. Světlo je napravo, ale nalevo to taky někam vede. Schody nahoru.
Neveze nikdo. To tady vypadá. To jsem na stejný úrovni. Si myslím, že nebude na stejném úrovni, na stejný úrovni ta bomba. Aby rozhodně nebude. Tady nemají plakát. Nic. Nebyl jsem tady. No, tamhle už jsem já. Podle mě já bych šel nahoru. Tady jsem to celý proles. Tamhle vlevo v prostředku jsou nějaký čáry dvě vodorovný divný. Tamhle vpravo. To jsem asi celý proles. Tady nahoře jsem to vůbec neproles na trojce. Abych řekl, že půjdu nahoru. No, ještě to tady teda. A ne, neprolezu, já půjdu nahoru. Ty přece se nedělali s vrškem, kdyby se tam vůbec nemuselo. Tady vylezu. Tak. A tady doleva jsou schody dolů. Potřebuji schody nahoru, ty jsou hned tamhle za rohem by měly být. Takhle, semhle. A tady. Tady jsem nebyl. Tohle mi přijde povědomí. To mi chcete říct, že to nikam nevede. Ježiši. Jo, tady jsou dveře. Taky divný. Tvej. No. A tady bude ta bomba. Už to cítím. Už cítím na dálku. Sakra. Nezahrávej si se mnou. Já jsem vyškolený zabiják. Co mi dají říct? Pět nábojů, to ještě stačí. Nebyla tady někde bomba? Bych snad nepřehlídnul. A teď už tomu moc nevěřím, že tady bude. Tady bude. A radši si napiju. Bude určitě někdo hlídat. No jo, už tě mám, však jsem tě cítil už od výtahu. A, to bude trvat trošku díl. Tohle je nějaká složitější asi, než byla tam ta. A teď mám ten, to, jo, já nejsem ten bouchač. No jo, bouchač to měl rychle, že jo, ten na to má to zařízení. Tak já to tady pižlám, duštičkama, kleštičkama. Mission complete, haha. Trošku si přizvednu židli. Už jsem strachy sjel dolů. Tak, to bychom měli. Ale je zase dobrý, že oni to můžou všechny, ty, všechny ti lidi udělat, splnit tu misi, i když nemají na to ty správný nářadí. To by bylo blbý, kdyby mě tam pustili a já bych u bomby zjistil, že ji nemůžu nějak vypnout. Mohl bych to dělat znova. Tak co tady máme dál? Operace Sun Devil. Sluneční ďábel. Brazilská vila. Zase nějaká vila.
To nemůžete vymyslet něco, já nevím. Třeba banka. Ježíš, zase tohleto ovládání trůvelník zase zpátky. Ne, pokračovat. Teďka jenom šipku dolů. Jo. Takže americký a brazilský lidi byli uneseni z nějaký Horizon Construction Site, z nějakého staveniště, v amazonském lese. Co má znamenat? Nějaký domorodce někdo unes. Jsou drženy blízko Strongholdu. Já nevím, co je Stronghold. Ramon Calderon, známý drogový dealer nebo obchodník. Tvoje mise je zničit Calderonskou operaci s minimálními ztrátami civilistů. Nebo oni jim tam kazejí ty obchody s drogama asi, nebo co? No tak tam neměli líst. Proč mi se nedávají zase tohle joudu, když jsem si ho jasně už předtím vyměnil? Oni se možná zlepšují časem. Tím nabušence. Tohle třeba. Minimální ztráty, takže nemusím být úplně potichu. Co má nejvíc nábojů? No, maximálně 30, tak tohle má... Tohle je M16 a tohle je KAR. Má to úplně stejné hodnoty. Já si vemu tohleto. Potom si vemu něco nabušeného. Nejnabušenější je tohle. Tím jsem asi skončil. Tohle je taky dobrý. Tak se vám toto. Budeš mít tichou. Tohle hrozně hází. A není to přesný, tak to nechci. Proč bych si to teda bral vůbec, takový věci? Si rozhodně vemu tady tu KAR nebo M16. Tak. Necháme to, jak to je, a jdeme na to. Zařev. Za chvíli tady bude král. Vez v oknem. Nikdo? Vypadá, že ne. Půjdu tudy. Nikdo odevřel dveře. Dobrý. Ještě se podíváme, co tady máme přímo napsané. Zachraňte rukojmí. Nenapíšou kolik. Zase milion dveří. Tady je za obrazy. Mrtvej. Cože?
To teda ne, odevřít. Vypač to. Tu bombu na oddělávání dveří bych potřeboval. To by to určitě taky nešlo. Někdo někde? Odevíral. To slyšel. Doufám, že mi tady nebudou zavírat dveře, pak nebudu vědět, kde jsem byl. Tady už jsem šel. Jsem venku. Tady jsem začal, ne? Zastavěný dveře do sklepa. Takže se mi to zavřelo. Tak kde jsem? Já musím dozadu. Sem, tudy. Chodbou. Uha. A dál. No jasně, tady už si to pamatuju, tu Eiffelovku. Tohle teda nevím. Nikde nikdo. Schody nahoru, toho jsem se bál. Chcípnul. Jo. Radši nabiju. Člověk nikdy neví. No, pěkně to tady měl zařízený, sice zabedněný jedny dveře. Aj, aj, aj. Asi nějaký sklep. Tak budou tentokrát rukojmí ve sklepě. Nějaký víno. Tady zase někdo chlastal. To jsou hrozný ty teroristi, vůbec nedělají, co mají dělat. Jedni se tam zašívají, jeden další tady chlastá. Ježišmarja, dokonce tři, jsem mohl čekat, že jich tady bude víc. Toho chlastu. Kolik mám životnosti? Nevím, ale ještě žiju. Ty jsi hodnej. Jsem tě málem zabil, ty byl pče. Pojď za mnou radši. Ještě se podívám, jestli tady někdo není. Nabiju. Ono to někam vede snad. Ježiši. Myslím, že to bude slepý, že půjdeme ven. Tam nějaká tma, tam se bojím. Nikam nevede. Nebo vede. Hele, vede. Schody? To jsou katakomby. Jdej za mnou, se dívím, že jsi to zvládnul teda, opravdě. Aha, podíváme se, kde jsme. Jo, tam jsem já, takže já když tam vylezu, tam možná bude nějaký východ, když jsem tam tudy vlez. Uhni, pro boha, potřebuji couvnout. Jo. Chráněn. Ale bude jich tam víc. Takže já musím pokračovat. Tudy, tady jsem ještě nebyl. Počkat.
jsem chtěl proskoumat ještě ten sklep. To je ono. Ale to vypadá, že už proskoumaný je. Já jsem tam viděl jenom tu tmu někde. A tam se asi nedalo teda jít. Nebo tam jenom nebylo vidět. No, takže řekněme, že sklep máme proskoumaný. Tohle ještě nemám úplně proskoumaný. Takže když rukojmí. Ježiš, schody. To znamená, že tam budou dva. Sakra. To bylo dobrý, asi to nepřežiju. Uf. Nabiju. Já to slyšel, že si tady odvíral. Nějaká kabelka. Se do ničeho nemůžu podívat. Jeden náboj tam vystřelím. Je zase nějaká tma. No a když tenhle člověk uvězněný byl ve sklepě, že by nějaký další člověk byl jenom, já mám jeden náboj, furt, jak to? Jsem to nestihl nabít. 6 nábojů. To je za pitomost. No, něco mi říká, že to nedopadne dobře. Jeden náboj. 2 náboje. Jo, já už to asi chápu, já si tam přeházuju ty zásobníky se zbylýma nábojema. Tak teďka musím mít tohle. Furt mi přijde, že mířím nějak moc vysoko. I když ono to není vysoko, jo. Teďka mířím doprostřed těla. Tady jsem nebyl. V koupelně. A teďka už jsem nebyl jen tamhle vlevo dole. Když se podíváme na další patro nahoru, tak tam jsem nebyl vůbec. Tak já předpokládám, že tady teda civilista nebude. A vezmu to nahoru, to znamená doprava. A prostě doprava. Takhle doprava, doprava. Sem, asi sem. No hele. A on tam byl. Já ho viděl. Co je? On ho zabil. Já myslel, že střílí po mně, že je tak blbej. Ježíši Maria. Tak znova. Jsem zvědavý, jestli budou na stejných místech, jestli bude jeden ve sklepě. Já stejně nevím, kudy jsem to se tam dostal. A možná nemusím jít do všech dveří. Půjdu normálka tudy. No, kde to sakra bylo? Bylo někde u toho zeleného. Možná. Tudy se asi stejně nikam nedostanu. Hele, zrovna jo. Jau. Teď ještě zlomím nohu. Sakra. Tak kde jsou ty ochlastové? Cípnou. Budou ještě dva.
Pojďte, jste. Jeden. Dneska jsem nějak... Nafce. Ale umírají hezky rychle. Já se líbí, že do nich nemusím týden střílet. Za mnou zvládneš to, doufám. Tady byla ta tma, to nikam nevede. To pravda, já nemám světlo, takže nevidím. Tady byly ty katakomby, tak. Že teď to tady nemám vyčištěný, že jo. To asi nedopadne úplně nejlíp. A hlavně nevím kudy. Musím k tomu zelenému. Jo, ten je hned tady, takže doleva. Takže sem. A je to. No. A teďka já jsem šel nahoru. Teda nevím. Aspoň myslím, že jsem šel nahoru. Nebo nešel. Já jsem... Šel jsem nahoru. Ale už nevím kudy. Tamhle vlevo vidím nějaký schody. To zkusil za toho červeného. Ten je nahoře někde, teda venku. Takže bych to vzal tudy. Ježiš, to je všechno zamčený. A teď jsem... v blbým místě, ale úplně ne. Cesta nepovede. Takže kudy? Tou chodbou. Kde se tady vzal? Šmejt. Tady zasekávám u dveře. Tudy potřebuji jít. Tudy a někam dolů, tamhle možná jsou schody nahoru. Konci doprava. Ale myslím, že tady. To jsem úplně nechtěl. Tak. Nebyl rovnou tady? Tam musím vlítnout a hned to postřílet. Jsem někde jinde. Jsem vůbec nebyl. Sakra. No tak to není dobrý. Mě ho zase zabijou, nemůžu si to uložit. Samozřejmě, že ne. Kde můžou být schody? I ten barák je úplně tak jako navržený, jako kdybych udělal já. Takže schody můžou být naprosto kdekoliv. Tady jsou schody dolů, schody nahoru. Je
okno ven. A to povede někam doleva. Tady doprava. Taky něco. Tady nic. Taky nějaký dveře. Tady ven. No, tady byl ten začátek. Jo, takhle jsem přesně šel minule. Takže jdu správně. A teď jsem někam vlez. Asi do... Sedmé. A teď jsem nebyl, nebo nebyl. Jsem rovně. To jsem z toho blázen. Jsem taky nebyl. Bylo to ono. Teda, že ne? A už jsem skoro si myslel, že jo? Tam byl někdo. Jo, tam někdo je. Že oni mě nezabijí tak rychle, jako já je. Už bych byl stokrát mrtvej. Nezavřeli mi to tady, to jak znám. Schody nahoru. Ježišmarja. Kdo mi střílel do zad? Tak. No totiž, když si tam dám tu mapu. To zbyl ty. Když si tam dám tu mapu, tak ona se ta hra nepauzne. No, vypadáš jako těžařský dělník. Tak pojď za mnou. Ještě nevím teda kam půjdem. Se musím podívat nejdřív dolů. Aby se tam nevyrojili další parchanti. Jsme tady. Támhle jsou modrý. Počkatele, tu jsem vyléz. To musím celý obejít. Ale možná to půjde obejít tudy. Nepůjde. A tudy. Tudy by to mohlo jít. Schody dolů. Chci schody dolů? Nechci. Chci sem. Tak, to už musí stačit. Kde je zase ten blbec? Ježíši ty tupče. Pojď za mnou. Už jsi mohl být dávno na svobodě, kdybys tady nedělal blbosti. Proč nám tady furt zavírají ty dveře? Konečně ho to napadlo. No. Teď už se to povedlo. Takže teď už dobrý. Zraněn. No to jak mě tam střílel dozad, když jsem se díval do mapy. Určitě. Se mnou, to jasně, že jo. A další mise, co tam máme. Tu teda asi už rád nebudu, jen se podívám, co to bude. Operace osamělej liška. Nukleární silo.
raketový sil. A hele, to je zrovna zajímavý. Když nějaký byli trapný. Asi někdo podminoval určitě. Vojenská sekce v Kazachstánu získala kontrolu nad jaderným raketovým silem ze Sovětské republiky. Vyhrožují, že zničejí továrnu výbušninama a zamoří to tam radioaktivním materiálem díky tomu. Tvoje mise je osvobodit silo a zničit bomby. Zase zničit bomby. To budou zase bomby a je zase normálně zničit. Kazachstánská armáda se rozpadá, vojáci obsadili silo. No, tak se podívám, jak to... Jen to odstartuju rychle. Někdo po mně jde. Masakra. Alarm. A tady nejsem. No tak já bych ho někde potřeboval vypnout. Který parchant to tady zapnul? Au. Co to bylo? Jo ty. Tak. Já se tady musím vždycky otočit na tenhle ten panel. Zamířit na něj. No a teď já tady jako budu celou dobu poslouchat tady to houkání. Sakra, těch tady je. Z toho stala střílečka. Ten hukot teda není úplně příjemný. To je onacho. Jdu tam. Přípněte všichni. Počkej, neotravuj, jsem si to chtěl prohlídnout. No. No, myslím, že by to stačilo. Zabit, zraněn. To main menu. Tak uvidíme, jestli nám to tady něco ukáže ještě během toho, co tady budu něco o tom říkat. Save kampaň, cože? To mám uložený, si to můžu savenout ještě teď, jo. To asi úplně to samý. Kdybych si to třeba nesave po té misi, tak teď si to můžu savenout ještě tady. Rozumím. No, takže trénink mě teda moc nevytrénoval. Spíš mi dal další otázky. Protože já mám zapnutý běhání od začátku, jo, jak jsem říkal. A on mi trénink potom tam řekne, že mám zapnout nebo vypnout běhání, když chci přeskočit díru. Přitom bylo zaplý. Čekal bych to obráceně. Potom to střílení s tím snoopem, s tím zaměřovačem. Tak to bylo úplně šílený. Protože jak to mám přiblížený, tak já ani nevidím, který terče se kde objevovali. No takže jsem se radši učil za běhu. No a řekl bych, že grafika je teda hrozná. A ten level design těch levelů je taky hrozný.
je to všechno, za prvý je tam strašně málo místa v těch budovách. Má to úplně šílený designy těch místností. Úzký uličky, schodištítka a všelijaký místnosti úplně nelogicky na sobě navazující. A kde se ani nemůžu otočit. A všechno je to takový jenom box design, se tomu říkalo dřív. Když někdo dělal mapu, že byla složená z kvádru. Prostě jenom boxy, pravouhlý stěny a tak. Žádný nic šikmýho a nebo prostě něco jiného než šachovnice. Tak takhle mi to přišlo. Zbytečně moc dveří v těch budovách. A celý se to potom smrskne na to, že já musím chodit všude úkrokama. Že když otevřu dveře a teď tam vidím, že je tam chodba na dvě strany, můžu doleva doprava, tak si můžu to tipnout, že do nějaký strany se otočím a úkrokama tam vlezu, podívám se, jestli tam někdo je a zase se schovám, nebo ho rovnou oddělám. Ale když je za mnou, tak on do mě klidně začne střílet, že jo. Proto je to udělané tak, že já neumřu hned, když do mě střílej, ale mám teda dost jako výhodu oproti ním, protože zase na druhou stranu já, když je uvidím, tak stačí jenom pár kulek a hned je po nich, takže to je, on se snaží být reálný, to je dobrý. Mám tam i zapnutý auto-aim, což teda funguje docela divně, ale nějak to funguje někdy, no, když trošku to prostě pomáhá. Bez toho teda nevím, jak bych někoho trefil. Když musím změnit ten pohled nahoru dolů, potom někde, potom musím dělat tlačítkama, bočníma, takže to je docela komplikovaný. To ovládání taky není úplně nejlepší, že ty úkroky, mně by se nejvíc líbilo, kdybych úkroky dělal normálně, aby se to dalo pořádně hrát, tak těma bočníma tlačítkama. Jako možná to v nějaký ty další konfiguraci toho ovládání je takhle udělaný, anebo já si to můžu tak, ani nevím, jestli si to tak můžu předělat, protože ono je to tam udělaný přes ten shift, že musím zmáčknout L1 a potom držím kolečko a k tomu teprve se můžu hejbat doleva doprava a tím dělám úkroky. Takže taková šílenost úplně. Mně by se líbilo, že bych normálně těma bočníma dělal úkroky do stran bez ničeho dalšího. Tak to bylo úplně nejjednodušší. Ale i tak to v těch budovách je otravný, že z každých dveří musím takhle vylejzat. Nemám sluchátka, takže třeba je to tam vyřešený zvukem, že třeba odebru dveře a slyším prostorově, kde ty nepřátelé jsou, jestli tam někdo je, třeba že tam dejchá nebo mluví nebo něco, to je ještě možný, ale moc tomu nevěřím, ale tak možný to je. Protože jinak, jak říkám, je to jenom potom o tom, že vlezu do chodby, kde někdo může být a já než se tam otočím, pokud tam nevlezu těma úkrokama, tak celou dobu on do mě může střílet. No. Ale naštěstí já ho sejmu okamžitě, on mě až po delší době. Ty zbraně, to jsem ze začátku taky nějak moc nepobral, proč já tam mám na začátku nějakou konfiguraci zbraní, co můžu použít. Já jsem ani neudělal granát, nic. Ale jako v té rychlosti nechápu, kam bych házel granát. To potřebuji hodit někam, kde jsou nějaký nepřátelé. Ale oni jdou buď po mně, nebo se tam zaseknou ve dveřích někde. Ale jakože bych měl potřebu hodit tam granát, abych je oddělal. To by se hodilo třeba, kdyby byl někde nějaký hlouček, třeba později šlo je, ale tady to zatím nebylo. Nějaký hlouček lidí, tam bych to hodil ten granát a ono je to všechny odprásklo. Nebo ty flashbangy. To by se možná dalo použít líp, ale stejně nevím. Protože já otevřu dveře ani nevím, jestli tam někdo je, jestli to tam chci házet nebo nechci. Navíc to dělá kravál, já jsem právě ze začátku měl pocit, že musím být hrozně potichu, že je to reálná hra, se snaží aspoň. No a první, co jsem udělal, že jsem střelil do okna, to se vysypalo. A nic? A nebo jestli potom po mně víc šli díky tomu? Mně to přišlo jako, že vůbec jim to nevadilo, že tam dělám kravál. Tady v té poslední misi teda zapli alarm už, takže tam už se něco dělo. Ale celkově jsem čekal, že to bude takový reálnější spíš. No. A potom já tam ovládám jednoho člověka z těch tří. Předpokládám, že oni, protože jsem tam pak viděl ty statistiky, že někdo, se kterým jsem vůbec nehrál, tak někoho zastřelil. Předpokládám, že když se ani zrovna nehraju, tak oni tam čekají.
A když k ním přijde nepřítel, tak oni ho automaticky sami od sebe zabijou, aniž bych to dělal já. No ale jinak to hraju vlastně pro jednoho. Kromě té druhé mise, nebo kde to bylo v tom lese, jak oni na začátku tam běželi a já jsem byl ten třetí, no ale zastavili se před tím barákem a pak už jsem je zase všechny ovládal já. Takže zase na druhou stranu, je na tom dobrý to, že my ty ostatní hráči, že neovládá počítač, protože kdyby je ovládal počítač, tak mi tam budou všude překážet, líst mi do zaměřovače, známe to všichni z moderních her, že to je úplně to nejhorší. Mít nějakou bandu kreténů, který se snaží mi pomáhat, ale většinou všechno, co tam dělají, tak akorát překážejí. Takže tady aspoň můžu sedět někde v rohu a nic nedělat. A všechno to zařídím já. Takže to je vlastně nakonec ta lepší situace. No ale čekal jsem teda, že to bude, ty videa jsou úplně, já nevím, proč jsou tak ošklivý, jako ta kvalita toho videa je úplně hnusná. Když se podívám na hru, tak to je normální. A když oni z toho natočili video, tak je to úplně rozplizlý. Já jsem myslel původně, že je to třeba tady. Jako tady to úplně tak hrozný není, ale taky je vidět, že je to hrozný. Ale já jsem si původně myslel, že je to naschvál v tom intru. A teď si to už úplně tolik nemyslím zase. Že tam to vypadalo jako, že jsou to nějaký záběry z bezpečnostních kamer. Ty jsou vždycky hnusný. Tak jsem si myslel, že to je ono, ale pak mi to přišlo, že ty kamery tam normálně jezdějí. A hnusný je to furt, takže nevím, proč to bylo jako ošklivý. No a tady, když jsem se dostal už dál, tak tady už to bylo zajímavější. Bylo tam taky víc nepřátel. U té nukleární rakety. Takže to by bylo zajímavější. Ty mise, kde jsem nebyl v nějakém nesmyslném baráku, kde jsem neviděl za roh, nebo jako... On je taky těžký na tom ovladači, jak to jinak udělat, že jo? Když vylezu ze dveří, tam je chodba. Tak leda podle toho sluchu by to šlo udělat, jako jinak nevím. Jak by to člověk na tom ovladači měl hrát, když nemá myš. A ono i s tou myší, jo? No ale je to aspoň přizpůsobený, jak jsem říkal, že když oni do mě střílejí, já tam vylezu takhle jak kachna, takže když do mě střílejí, tak hned není po mně, no. Ty zásobníky mě trošku překvapily, protože já jsem si myslel, já jsem tam někde postřehnul to, že když vyměním zásobník, tak ho zahodím a ty náboje, co v něm byly, už prostě nemám, že jo? U těch nereálných her je to tak, že mám, nevím, 50 nábojů a když mi zbývá v zásobníku polovina, tak nabiju znova a o tu polovinu nepřijdu. Pořád mám 50. Tam jsem někde zahlíd, že o to přijdu, což je logický. No ale pak jsem zjistil, že oni asi nezahlili ty zásobníky nebo co. Že jsem si je tam měnil, v jednom jsem měl 2 náboje, ve druhém 3. Takže to mi přišlo taky docela zajímavé, to jsem ještě nikde neviděl. Já jsem viděl, že opravdu, když buď měním zásobník, tak to vůbec nemá nic vliv a mám pořád stejně nábojů. A nebo měním zásobník a to, co je v tom starém, to zahodí a už to prostě nemám, o to přijdu. Ale že já je vlastně asi nezahazuju. Takže když vystřílím polovinu zásobníků a přebiju, tak mám nový zásobník, ten vystřílím a pak tam dám zase ten starý, kde už mám těch polovinu nábojů. Tak to je zajímavé, to jsem ještě neviděl. No pak ty zbraně, nevím teda, proč mi mezi misema nezůstane to vybavení, který jsem tam měl od minule. Proč to musím nastavovat furt znova. A předtím jsem tam udělal asi nějakou chybu, nebo co, nastavil jsem všem všechno stejný. A oni to pak neměli. No a ty zbraně, mezi nima není velký rozdíl. Já jsem tam viděl největší rozdíl. Buď mají tlumiče, anebo nemají. Navíc mezi tou zbraní s tlumičem a bez tlumiče není vůbec žádný rozdíl, jenom v tom, že to zbraň s tlumičem je prostě tichá. Tak nevím, proč bych si někdy vůbec bral tu bez tlumiče, když je úplně stejná. Akorát dělá kravál, což je mínus. Tak tomhle nerozumím, proč je to tam takhle. A to je vlastně všechno asi, co se týká těch zbraní. Je tam hezky vymakaný ten kouř z té zbraně, z té hlavně, když vystřelím, tak se z ní začoudí. A když s tím hejbou s tou hlavní, tak ten čoudík z toho chodí. Reálně. To je paráda. Ale ne, že bych jako... Ne, že by to bylo nějaký nutný v té hře.
No a já tomu dám hodnocení průměr, protože to je vidět, že je to úplně jako základní hra a jediný, co mi tam přišlo hodně rozdílný od ostatních, je vlastně ta rychlost zabíjení těch nepřátel. Stačí párkrát pifnout a je po nich. No, takže to je asi všechno, co bych k tomu mohl říct. Já to teda vypnu. A vylosuju hru na příště. Tady to odstraním, je vidět, že tady jsou ještě další Rainbowsáci. Tenhle měl nějakých necelých 300 mega, myslím, zapakovaných. Ale co jsem si díval, tak tady ten první, ten měl jenom ani ne 100 snad. Nebo 50, nebo něco takového nesmyslného, to nevím teda, co to má znamenat. Ale to se někdy taky dozvíme. No. A teda tady snížím posílení platform o 1. A vylosuju. Vylosuju platformu na příště. Jsem zvědavý, co to bude. PC Engine. Tak a PC Engine máme tady. Tak a co to bude za hru? Bude to hra, která se nazývá Ghost Manor. To jsem určitě už někdy slyšel, ale nic mi to neříká. Takže vybereme ještě náhradníka číslo 1. A bude to Armed Formation. To už jsem jednou hrál na nějaký platformě. Letadlovka to byla, myslím. A náhradník číslo 2. Gunhead, Hudson, Gunhead, Taikai. Tak to vůbec netuším. Ale něco s gunem, to bude s nějakou zbraní. Tak. Tady na tom odkaze se můžete podívat na seznam všech mých videí, který jsem natočil, případně pořídit nějakou odměnu a podpořit mě, posílit nějakou platformu nebo získat hru na přání. A příště já budu hrát na PC Engineu Ghost Manor. Trošku mi to připomíná, že tam budou nějaký duchové v nějakým baráku. Nějaká plošinovka by to mohla být. Ale vůbec netuším, to je jenom tak, co mě to jako napadá. Ale předpokládám, že na náhradníky se nedostane. Navíc to Armed Formation, to bylo něco s formacema. Teď nevím, jestli se letělo nahoru nebo doprava, protože těch letadlovek už jsem hrál hodně. A vím, že tam šlo o ty formace. Myslím, že to se letělo nahoru, mělo to pěknou grafiku. Ale nedalo se to ani s připojováním dohrát, jestli je to ono. Protože jsem ztratil všechny zbraně a pak už jsem neměl šanci. A ta formace byla díky těm zbraním, který jsem si posouval dopředu nebo dozadu. A tady to poslední, to je něco japonského, tak to vůbec nevím. No, takže příště to budou nějaký duchové, určitě v nějakém baráku. Určitě jo. Nebo barák bude aspoň poblíž. Už se mohl trefit, baráky jsou v hodně hrách. A Ghost, to je přímo v názvu, takže duch tam bude taky určitě nějaký. Jestli to nebude nějaký krycí jméno pro nějakou zásahovou jednotku, jako tady třeba. Co jsem hrál teďka, Rainbow Six. No uvidíme.